nám představit, já jsem Kája a chodím do 7A. A já jsem Miky a chodím do 7D. A my jsme noví moderátoři Kosmos News. Tak to moc neokecávejme a pojďme na to. I letos jsme se zapojili do projektu Evropský den jazyků. Video najdete na našich sociálních sítích. 4D jede v režimu Harryho Pottera. Článek a fotoreport na blogu. Fortnite je mezi námi už dlouho a proto je čas na pořádnou recenzi. Na blogu máme rozhovor s jednou nejoblíbenějších učitelek. Tak kdo má zájem o více informací, tak tam nabíhejte. Naši spolužáci se zamysleli nad tím, jak bychom mohli zlepšit naši školu. Pokud i ty máš nějaký nápad, zkus se dát dohromady a předat ho třídnímu. Na blogu je spousta reportů z prázdnin. Kdo má chuť si zazpomínat na slunečné dny, tak rychle do turistického okénka. Družina, to byly časy. Jak to tam probíhá teď, se dozvíte v článku na blogu. V minulém školním roce byla parta spolužáků v Dánsku. Minulý týden zase v chorvatském Splitu. My si teda žijeme. Na blogu naleznete i vážnější témata. Vše v okýnku Socpeda. Jak to bylo se smrtí svatého Václava? No to zjistila 3B. 3.10. jsme zažili den úsměvu. Blíží se Halloween, tak nezapomeňte na spooky kostýmy a nechutné dobroty. S devítkám začal poslední rok, tak hned vyrazili na akci Řemeslo má zlaté dno. Report na blogu. No první vlog dobré, ne? Za mě super, tak se budeme těšit zase za pár týdnů.